Takže ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska tu máme první recenzi na první díl One Punch Mana v češtině od krve. Tady to video jsem chtěl udělat, protože One Punch Man je prostě skvělá série. Nečetl jsem mangu a proto to chci začít sbírat v češtině, protože v angličtině je to těžký k sehnání. A tady ta verze od krve je fakt nádherná. One Punch Mana jsem viděl v anime verzi a proto jsem rád, že krev začala vydávat v češtině tady tu mangu, protože jsem to chtěl začít sbírat a tato verze je tak moc nádherná, že já prostě nemůžu odolat a budu to fakt sbírat jenom postupně času v češtině a na anglickou verzi kašlu, protože tady ta je fakt boží. Takže zkrátce k příběhu, hlavní hrdina, který byl dřív kancelářská Krisa, prostě makal, o životu moc nebavil, tak šel po ulici a nějaký situaci zachránil dítě. A potom se rozhodl, že chce být silný a že chce být hrdina, tak začal cvičit, začal dělat kliky, sklapovačky, běh, dřepy a všechno a díky tomu tak moc makal, až se mu udělala pleška a byl prostě overpowered. Nikdo nechápe, jak to, že jenom díky klikům, běhu a takovýhle se stal tak silný, jenom to vám nevysvětlím. Ale vlastně je to komedie o tom, jak tady ten hlavní chlapík ničí monstra na jednu ránu. To je celá pointa, je to prostě skvělá komedie a doporučuji vám anime, ale určitě zkuste tady tu manga verzi, protože... Ale teďka bych vám chtěl ukázat, jak je tady ta manga udělaná a takhle můžete vidět spine, hřbet mangy, předek a zadek. Jak můžete vidět, manga je trošku dražší, ale kvalita tady toho volumka je fakt skvělá, takže mi to vůbec nevadí. A hlavně anglický mangy teďka začínají být čím dál dražší, kvůli tomu, že Velká Británie prostě už není v EU a jsou nějaký problémy s dovozem. Takže mangy jsou dražší a tady to je podle mě hodně dobrá cena. Tady můžete vidět nějaký popis toho příběhu, o čem to je. Je to od krve, chválím krev, jsem na ní pyšnej. Konečně můžu krev chválit, třeba u Ganzu mě to trošku zklamalo, ale tady to pěkně vylepšilo. Takže teďka vám můžu ukázat, co mě na tom nejvíc zaujalo, že vlastně ono to má hlavní obálku. Tady můžete vidět něco od toho, který to tvořil. Ano, určitě se mi to líbit bude. Takže tohle mě zaujalo nejvíc, že máte odjímatelný obal. A myslím si, že tady ten obal je exkluzivní v angličtině a jinak ho sehnat nemůžete. Musíte si koupit první volumko přesně v této verzi, nevím jak to krev udělala, ale to fakt nádhera, ještě jak to tady udělali, to je prostě boží. Tady to je hlavní záporák, myslím si, že v prvním díle mangy, nejsem si jistý. Potom se podíváme na vnitřek. Kvalita stránek je nádherná, podle mě se ten obal z té mangy neurve jako u Gansu, vypadá to, že je to líp udělaný lepidlem. Ta žlutá je prostě boží, logo taky. Tady můžete vidět, jak to je. Není to žádný misprintnutý, takže všechno v pořádku. Ukážeme si vnitřek. Takže, tady máme první stránku a snad mi ta čeština nebude vadit. Nečetl jsem to ještě, dneska to plánuju přečíst, takže vám nemůžu říct, jestli ta čeština v tom je nějaká horší. Ale One Punch Man je prostě slavný svojí nádhernou kresbou, jak můžete vidět. To je prostě boží a to je teprve začátek. A nebo svojí komedii, jak tady můžete vidět. Tady ještě One Punch Man bez jako s vlasy. Takže to se pak stane nějak, že ty vlasy mít nebude. Když se podíváme dál, tak už je plešoun. Takže prostě je to skvělý příběh a prostě mi úplně neskutečně zaujala kvalita těch stránek. Prostě boží, krev udělal skvělou práci a všem tady tu mangu doporučuju. O, to vypadá jako trošku jako light novela. Ale určitě to všichni koupte. Podle mě to jen tak yellowing me nebude. Krev dává jako dobrou kvalitu stránek. Jenom dělá prostě horší tyhle ty obaly, ale tady to vypadá, že nějak vyřešili. Takže určitě si všichni běžte koupit od krve na jejich stránkách nebo do nějakých prostě knihkupectví si běžte koupit první díl One Punch Mana. Doufám, že to budou vydávat často, abych si to mohl kupovat pravidelně a číst to. Takže doufám, že se vám video líbilo. Celý poslání tohoto videa je jenom to, abyste si šli koupit One Punch Mana v češtině, protože to prostě boží. Nemám co k tomu vytknout, prostě se mi to hrozně líbí a doufám, že to krev fakt bude vydávat často, že to nebude třeba jednou za půl roku nebo jako akorát jednou za rok, co jsem slyšel. Za to není nějaký hoax. Takže dejte like, odběr a čus.